Teď se připravujou junťáky na trénink. Jako obvykle 12 kousků. Až pijou víc vodu než ty junty, tak to bohatě stačí. Kolik ti tak denně chodí kluků na masáže? Tak podle toho, ale tady je to zatím v průměru tak kolem 6 lidí. Jak dlouho trvalo, než jste si zařídili toto masážní provizorní prostředí? No tak tady to bylo už předpřipravené, akorát jsme přenesli druhý stůl z vedlejší místnosti, aby bylo u sebe, a tam jsme uvolnili to doktorovi. Takže já nevím, hodinku, než jsme všechno vybalili. A můžeš nám popsat, co tady všechno je? Co všechno je? Všechny věci k masírování, k tejpování, na přípravu pití, léky, masti. Všechno tohleto prostě na ten běžný chod. Kolik tak balíků nebo kilogramů, jestli máš představu? No tak tentokrát to kvůli váze v letadle bylo omezený, takže na nás zbylo, že můžeme zabalit asi tak 70 kg na tohle soustředění, jinak bylo. Můžeš být konkrétnější, co to těch 70 kg obnáší, obsahuje? Tak jontový nápoje v prášku asi nejtěžší položka. Asi 18 kg z toho. No, potom všechny možný tejpy, podtejpy, kinezi tejpy. Jo, a takovýhle emulze, oleje, masti, léky. Jo, to bylo takových asi 32 kilo, no a zbytek takový prostě věci ještě co k tomu patří, no, doplňky na zápasy, jo, nějaký ty gely, sole, jo, takovýhle věci, no, všechno.